Tak já musím prozradit, že Zdeněk se rozhodl ještě přijmout také jméno svatého Jana Evangelisty. Takže Zdeněk Jan Evangelista. Zdeňku, Jene, Evangelisto, co žádáte od církve Boží? Křest. A proč chcete být pokřtěn? Protože jsem uvěřil v Ježíše Krista. Víra v Krista vám dá život věčný. Neboť je psáno, toto je život věčný, abychom poznali jediného a pravého Boha a toho, kterého on poslal, Ježíše Krista. Ptám se vás proto před církví a před Bohem. Můžete nás ujistit, že jste se poctivě snažil osvojit si všechno, co je nezbytným předpokladem k poznání Pána Ježíše Krista? Ano. A můžete nás ujistit, že se poctivě snažíte připravit se na život také ve společenství církve? Ano. Víte, jaký klade nárok na křesťana Kristovo evangelium a život ve společenství bratří a sester? A uvědomujete si, k čemu se svým křtem zavazujete? Ano. A teď se obracím na tebe, bratře Martine. Chceš být tomuto žadateli o křest kmotrem? Můžeš se před Bohem a před námi za něj zaručit? Ano. A chceš mu v jeho křesťanském životě pomáhat? Ano. A také vás, bratři a sestry, jako shromážděné církve Boží se ptám, přijímáte tohoto žadatele o křest do našeho společenství a chcete mu slovem i skutkem pomáhat? Modleme se. Děkujeme ti, všemohoucí Bože, za tohoto tvého služebníka. Děkujeme ti za to, že jsi ho tolika způsoby zval, že jsi ho dnes přivedl mezi nás. A prosíme tě, dej, ať všechno, co s ním ve své lásce zamýšlíš, se na něm naplní. Skrze Krista, našeho Pána. Zdeňku, Jene, Evangelisto, pojďte do našeho společenství a mějte teď účast na slově Božím. Amen. Čtení ze Skutků apoštolů. Obec věřících měla jedno srdce a jednu duši. Nikdo neříkal o ničem ze svého majetku, že je to jeho vlastní, ale měli všechno společné. Apoštolové vydávali s velkou působivostí svědectví o zmrtvých vstání Pána Ježíše a na nich na všech spočívala velká milost. A tak nikdo u nich nežil v nouzi. Kdo měli totiž pole nebo dům, prodávali je a peníze za to stržené přinášeli a kladli apoštolům k nohám. Z toho se pak rozdělovalo každému, kdo to potřeboval. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z prvního listu svatého apoštola Jana. Milovaní, každý, kdo věří, že Ježíš je Mesiáš, je narozen z Boha. Každý, kdo miluje Boha Otce, miluje i toho, komu on dal život. Podle toho můžeme poznat, že milujeme Boží děti, když milujeme Boha a plníme jeho přikázání. Láska k Bohu záleží právě v tom, že zachováváme jeho přikázání. Jeho přikázání nejsou těžká, protože každý, kdo je narozen z Boha, vítězí nad světem. A to je vítězství, které přemohlo svět, naše víra. Kdo vítězí nad světem, ne-li ten, kdo věří, že Ježíš je Syn Boží? Ježíš Kristus je ten, který přišel skrze vodu a krev. Nejen skrze vodu, ale skrze vodu a krev. A to dosvědčuje duch,
protože duch je pravda. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Jana. Na večer prvního dne v týdnu přišel Ježíš tam, kde byli učedníci. Ze strachu před Židy měli dveře zavřeny. Stanul mezi nimi a řekl: pokoj vám. Po těch slovech jim ukázal ruce a bok. Když učedníci viděli Pána, zaradovali se. Znovu jim řekl: pokoj vám. Jako Otec poslal mne, tak i já posílám vás. Po těchto slovech na ně dechl a řekl jim: přijměte Ducha Svatého. Komu hříchy odpustíte, tomu jsou odpuštěny. Komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. Tomáš, jeden z 12, zvaný blíženec, nebyl s nimi, když Ježíš přišel. Ostatní učedníci mu říkali: viděli jsme Pána. On jim však odpověděl: dokud neuvidím na jeho rukou jizvy po hřebech a nevložím svůj prst na místo hřebů a nevložím svou ruku do jeho boku, neuvěřím. Za týden byli jeho učedníci zase uvnitř a Tomáš s nimi. Ježíš přišel zavřenými dveřmi, stanul mezi nimi a řekl: pokoj vám. Potom vyzval Tomáše: vlož sem svůj prst a podívej se na mé ruce. Vztáhni ruku a vlož ji do mého boku a nebuď nevěřící, ale věřící. Tomáš mu odpověděl: Pán můj a Bůh můj. Ježíš mu řekl: protože jsi mě uviděl, uvěřil jsi. Blahoslavení, kdo neviděli a přesto uvěřili. Ježíš vykonal před svými učedníky ještě mnoho jiných zázraků, ale o těch v této knize není řeč. Tyto však jsem zaznamenal, abyste věřili, že Ježíš je Mesiáš, Syn Boží, a s vírou, abyste měli život v jeho jménu. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Tohle kázání nebude, milý Zdeňku, jen evangelisto, o křtu, ale bude o křesťanském životě, čili něco, co ze křtu vyrůstá. Takže bude to kázání na tohle evangelium, ale myslím si, že se to i velmi týká toho, co křest znamená a co si ze křtu máte odnést. Máme tady apoštola Tomáše a ten apoštol Tomáš, jak říká, že tedy neuvěří, dokud se nedotkne Ježíšových ran, tak bychom klidně tu jeho odpověď mohli přeložit jako, že je sice ochoten věřit ve vzkříšeného Ježíše, ale jenom tehdy, když zjistí, že ten vzkříšený Ježíš má na sobě rány, kterých se může dotknout. Mně se docela líbí výklad tohohle evangelia od Tomáše Halíka, který říká, co když to bylo tak, že apoštol Tomáš jako první z těch 12 učedníků uvěřil v to, že na kříži, když Ježíš zemřel, tak nebyla jenom Ježíšova prohra, něco, co se nepovedlo, něco, na co musíme rychle zapomenout. Ale že na kříži naopak bylo Ježíšovo vítězství, a že na kříži se uskutečnilo naše smíření s Bohem. A proto potřeboval nutně vědět, že ten, který vstal z mrtvých, má na svém těle rány. Aby to nebylo tak, že to vzkříšení dává Ježíšův kříž do závorky, že to popírá Ježíšův křest,
že to jenom znamená, radujte se, že to dobře dopadlo a zapomeňte na tu trapnou scénu, která se tam odehrála na té Golgotě. A možná proto se potřebuje dotknout Ježíšových ran, aby se ujistil, že i ten vzkříšený má rány a že Ježíšovo vzkříšení neruší kříž, neupozaďuje ho, nedělá z něho něco nadbytečného, co se nikdy nemělo stát. No a člověka napadá, kdyby ten apoštol Tomáš mohl pokračovat a kdybychom mu dali prostor, aby dál mluvil, tak co by z něj ještě všechno tak asi vypadlo. No tak on říká, jsem ochoten věřit ve vzkříšeného Krista jenom tehdy, když bude mít rány. Pak v něj věřit budu. Co kdyby taky řekl, jsem ochoten být v církvi jenom tehdy, když ta církev bude mít rány. Pak v ní budu. Jedna z nás se nedávno svěřovala, že když začala chodit do kostela, tak si myslela, že jsou tady samí vzorní a skvělí lidé a byla překvapena, když poznala realitu, že to tak není. Že tady nejsou samí vzorní a skvělí lidé. Jsme uprostřed církve, která má své hříchy a své strašlivé hříchy. Jsme uprostřed církve, která má své kauzy, které jsou propírány v médiích. Jsme uprostřed církve, která má své hříšné a nedovzdělané kněze, jako jsem třeba já. A jsme uprostřed církve, kde jsou lidé, kteří si při pozdravení pokoje nepodají ruku, protože tomu druhému ji prostě nepodají. Uprostřed téhle církve jsme. A samozřejmě, že by to mělo být jinak a pojďme se snažit o to, aby to bylo jinak. Ale dokud to jinak není, tak pokud v tomhle bizarním spolku zvaném katolická církev zůstávám, pak ne proto, že by to bylo bezvadné společenství, ale proto, že uprostřed tohohle zraněného společenství mohu potkat Ježíše Krista. V ranách církve, tehdy, když poznávám rány církve, tak dochází k tříbení, o co mi vlastně jde. Jestli mi jde o spolčo a o to, že farnost poskytuje různé zajímavé volnočasové aktivity, když náhodou večer nemám co dělat, a nebo jestli mi jde o Pána Ježíše, kterého uprostřed tohoto zraněného společenství mohu potkat. A pokud rány církve neunesu, nesnesu, pokud pro mě bude důvodem, abych s tímhle spolkem neměl nic společného, tak tím zavírám dveře místnosti, ve které se lze s Ježíšem Kristem setkat. Tak v mých představách, co dalšího by apoštol Tomáš tak mohl říct? Ano, jsem ochoten věřit, ale jsem ochoten věřit jenom tehdy, když bude moci má víra být zraněna pochybnostmi. Benedikt 16. na dně duše každého věřícího je malý plamínek pochybností, na dně duše každého ateisty je malý plamínek víry. Česká víra je prý plachá, ne prý, ale je plachá, a jako by stále za sebou měla zkoumavý pohled našich nevěřících přátel, kteří se na nás dívají a posuzují to, co my děláme nebo neděláme. Moc neumíme třeba křičet do ulic, do různých megafonů a moc neumíme vykřikovat různá hesla jednoduchá. Naše víra není moc sebejistá. A možná, že je to tak dobře, protože pak ani není laciná a může být autentická. Víra může zrát tím, že prochází pochybnostmi. Podobně jako třeba vztah mezi mužem a ženou zraje tím, že si prochází svými manželskými krizemi. Ano, mohou být nebezpečné a mohou na to dojet, ale když tím projdou, tak tím uzrají o to víc. Rodiče se modlí za své děti, které jsou zmítány pochybnostmi a nespí kvůli tomu. A samozřejmě, že je to nebezpečné a samozřejmě, že občas to něčí víra nepřežije. Ale také to může být cesta k tomu, aby jejich víra byla nakonec zralá a dospělá. Tak apoštol Tomáš, který opět se někde vynořuje a říká, jsem ochoten se modlit,
ale jsem ochoten se modlit jen tehdy, když má modlitba čas od času bude prázdná a temná. Kdyby to tak nebylo, tak by vztah k Bohu mohl být jenom vyhledáváním duchovních zážitků. Do kina chodím, abych si užil film, do modlitby chodím, abych si užil trochu toho duchovna. A krize a temnoty mohou být místem, kde si člověk pokládá otázku, jestli stojí opravdu o Boha, anebo jestli stojí jenom o dárečky, které od něj dostává. Stojím o Boha, i kdyby mi už nic nedal. Stojím o Boha i tehdy, kdybych při setkání s ním zažíval jenom prázdnotu a temnotu. A i v těchto krizích a v těchto ranách naše modlitba zraje. Apoštol Tomáš, který říká, nebo mohl by říct, kdybychom mu dali volný průchod těm jeho rozkladným řečem, jsem ochoten být s Bohem tehdy, když mu občas nebudu rozumět. Ano, jsem ochoten být s Bohem, ale jenom tehdy, když občas nebudu vědět, proč pro mě chce zrovna tohle a proč jeho vůle zrovna takováhle. Protože Bohu, kterému vždycky rozumíme, tak z tohoto Boha se může stát jenom modla, ochočený Bůh. Pejsek, který přiběhne a na můj povel tak podá pac. A na můj povel si lehne a na můj povel si sedne. Bože, udělej tohle, zařiď tamto, vyslyš tuhle prosbu. Občas Bohu nerozumím, občas Bohu nechápu a občas opravdu nevím, proč jeho cesty jsou zrovna takovéhle. Ale jestli to není dobře, protože pak může být Bůh opravdu Bohem a ne domácím mazlíčkem anebo domácím pomocníkem. Spolu s apoštolem Tomášem se dotýkáme ran. Ran Kristových, ran naší církve, ran naší víry, ran naší modlitby. Ran, které nám přináší to, že spatříme Bohu. I vy se, Zdeňku, Jane Evangelisto, dotýkáte ve svém životě ran své nemoci, ran svého vozíku, ran toho, že jste nemohl být pokřtěn o velikonoční vigílii. Kéž bychom, když se těhle ran dotýkáme, potom chtěli a mohli spolu se svatým Tomášem vyznat. Můj Pán a můj Bůh. Teď jste zván, abyste přesně tohle vyznal a abyste v téhle víře byl pokřtěn. Prosme Pána za sebe navzájem, aby v nás všech obnovil ducha pravé kajícnosti. Pane, smiluj se. Prosme Pána, aby nám dal sílu žít podle toho, že jsme na křtu zemřeli hříchu a dostali účast na slávě vzkříšení. Pane, smiluj se. Prosme Pána za tohoto vyvoleného, aby jeho srdce obrátil k sobě, naplnil ho vírou a nadějí a připravil ho na svůj spasitelný příchod. Pane, smiluj se. Prosme Pána, aby vysvobodil tohoto svého služebníka od nákazy hříchu a dal mu sílu přemáhat pokušení. Pane, smiluj se. Prosme Pána, aby očistil a posvětil tohoto vyvoleného svým svatým duchem. Pane, smiluj se. Prosme Pána, aby křtem dal svému služebníku účast na své smrti a svém vzkříšení a aby tento vyvolený byl mrtvý pro hřích a žil pro Boha. Pane, smiluj se. Prosme Pána, aby tento vyvolený žil svatě a spravedlivě a miloval své bližní a aby jednou dostal podíl v království našeho nebeského Otce. Pane, smiluj se. A prosme také za všechny lidi, neboť za všechny prolil Kristus svou krev, ať celý svět poznává Boží lásku, bojuje proti zlému a otevře své srdce Bohu. Pane, smiluj se.
Všemohoucí Bože, poslal si svého jednorozeného syna, aby nás vyvedl z otroctví hříchů a dal nám svobodu. Pokorně tě prosíme za tohoto tvého služebníka Zdeňka Jana Evangelistu, který s námi vyznává svou hříšnost. Vyveď ho z temnot do svého světla a dej, ať se na něm ukáže moc smrti a vzkříšení tvého syna. Buď s ním po celý jeho život a až bude pokoušen a bude bojovat proti duchu zla, jeho silou ať je Kristus, neboť on žije a kraluje na věky věku. Amen. Zdeňku Jane Evangelisto, olej, kterým tě mažuje znamením síly. Tvou silou ať je Kristus náš Pán a Spasitel, neboť on žije a kraluje na věky věku. Amen. Zdeňku Jane Evangelisto, než budete pokřtěn, tak se máte odřeknout zlého ve svém životě a máte vyznat víru v Otce i Syna i Ducha Svatého. Ptám se vás tedy, a jestli můžete podle svého nejlepšího svědomí odpovědět, odpovídejte slovem ano. Chcete žít ve svobodě Božích dětí a zříkáte se proto hříchu? Chcete, aby vás nikdy hřích neovládl a zříkáte se proto všeho, co k němu láká? Zříkáte se tedy ducha zla a všeho, co působí a všeho, čím se pyšní? Budu se vás ptát na vaši víru a pokud můžete, odpovídejte slovem věřím. Věříte v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Věříte v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jen se narodil z Panny Marie, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věříte v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? A chcete být v této víře také pokřtěn? Tak pojďme na to. Zdeňku Jane Evangelisto, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Zdeňku Jane Evangelisto, Bůh vás oblékl v Krista a učinil z vás nového člověka. A znamením této vaší nové důstojnosti je toto bílé roucho, které dostáváte. Doneste je bez poskvrny až před soud našeho Pána Ježíše Krista, abyste měl život věčný. Amen. A poprosím kmotra, aby rozžal svému kmotřenci od paškálu křestní svíci. Světlo Kristovo, sláva tobě, Pane. Zdeňku Jane Evangelisto, choďte vždycky ve světle Kristově, žijte z víry až do konce a až Kristus přijde, vyjděte mu vstříc a s jeho svatými vstupte do království věčného. Amen. A teď ještě budeme Zdeňka Jana Evangelistu biřmovat, protože biřmování vždycky patří ke křtu. Zdeňku Jane Evangelisto, všemohoucí Bůh vás vysvobodil z hříchu, dal vám život z vody a z Ducha Svatého, přijal vás do společenství svého lidu a jako pomazal svého syna našeho Pána Ježíše Krista na kněze, proroka a krále, chce označit posvátným olejem také vás, abyste měli jeho ducha. Toho ducha, kterého seslal Pán Ježíš o letnicích na apoštoly a který přebývá v jejich nástupcích a v těch, kteří skrze ně uvěřili. Také vám bude vtisknuta pečeť daru Ducha Svatého, abyste byl naplněn jeho silou, abyste byl podoben Kristu,
abyste vydával svědectví o jeho smrti a vzkříšení, abyste byl opravdovým členem Kristovy církve a aby se šířilo Boží království také skrze vás a skrze vaši lásku. Bratři a sestry, skrze křest dal všemohoucí Bůh tomuto našemu bratru život věčný. Modleme se, aby mu dal plnost také svého svatého ducha, aby ho svým svatým duchem pomazal a potvrdil jeho poslání, jako pomazal a potvrdil svého syna, našeho pána Ježíše Krista. Všemohoucí Bože, Otče našeho pána Ježíše Krista, ty jsi dal ve křtu tomuto svému služebníku odpuštění hříchů a život věčný. Sešli na něj svého ducha utěšitele. Dej mu ducha moudrosti a rozumu, ducha rady a síly, ducha poznání a lásky. A naplň ho duchem bázně před tebou, skrze Krista našeho pána. Amen. Jaké máte vyznovací jméno? Františku z Assisi. Přijmi pečeť daru Ducha Svatého. Amen. Pokoj tobě. Bohu díky.